Co všechno v dnešním díle uvidíte? Pavouk. Nikdy jsem nesnášel my... Pacha, creeper, ty píčo! Čo? Já... On tam stál vedle nás a zavšiml až na poslední chvíli. Fuj. Tak, ale kaku... momentálně. Jo, já jsem ho tam hitoval, ale ono prostě najednou nestihnul jsem ho zabít. Tak čau tedy, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy a co je tuto mapu, vybral si Zekir? Sea of Flames 2. Jo, myslím si, že tu mapu většina z vás zná, protože je tu mapa někde na verzi 1.2.5, čili to znamená rok někde 2.12, no, první půlka, takže... už je to taky někde skoro 4 roky stará mapa a... tohle to už je v podstatě, by se dalo říct, druhá mapa, kterou dneska točíme, první byla mapa How to Parkour, kterou točil i House, ale bohužel tam byly nějaký bugy, odpojil nás to po chvíli a nepodařilo se nás znovu připojit, že jsem to video smazal, mělo to asi jenom 5 minut, takže uvidím, zkusím nějak najít třeba nějaký řešení těch, jak to odstranit ty bugy a my tím máme tady tu mapu, co? No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme teda neděli 24.1, 3:15 odpoledne a co pak to tu je? Nějaký starý respawn. Vítejte, super hostel. Mapa Sea of Flame. By Bash. Asi. This is open world style map. Jak budete objevovat ty místa a dungeony? Hodně štěstí a snažte se nespadnout do lávy. První úkol bude... jakoby zabezpečit to obnovitelné dřevo a... najít nějaký Victory monument. A na něco s nějakou baseou. Co mě se podkopáváš? Pravidla. Najděte a dokončete Victory monument. Najděte vlnu v čestkách. Nepoužívejte ovce nebo ty barviva. Máme minimálně difficulty na easy. Ale nikdy na peaceful. Tak to už prostě dostaneš ještě? Nemáme nechávat, nevím co je boundaries na mapě. Přežijte na jakoukoliv možnost, nebo jakoukoliv možností přežijte a... a máme vycraftit nějaký ocelový bloky pro monument. Takže první bylo něco s tím dřevem, počkej. Dřevo, to je ten strom? Co je tady, ta cedulce? Počkej. A místo, klasický ostrov, kde jsi? Já už jsem u stromu, ale nevím, kde jsi? Je čistka. Potions. To je dole. Tu jsem dole. Aha, co tam je? Si přečíte. Takos. Tu, takos. Skeletoní se mi zda. Jo, ty vodě. No, už jich vidíme. Počkej, jako se tam přesně máme dostat. Just for you, Cleo. Jak pro nějakýho Cleo asi to je. Tam je vzadu Česka, nemám pro ní skočit? Tam byla vzadu na ostrově. Mám tam pro ní skočit pro tu Česku? Tam je vzadu byla. Tady ti skopej strom, jedím po Česku. OK, ale jak jsem dostal přes ty skeletony? Sakra, už jsou tady. Ale veď strom hory. No dobře, a jak se k tomu stromu mám dostat? Ty jsi dobrý. Prý já nevím. Počkej. Nějaké poušny. To jsou. Jaký? A to je spawner na Blazou. Tak zdrhám. Jaký den, takže by se neměli spawnovat. Problém by byl, kdyby byla noc, ale já fakt nevím, jak se tomu stromu mám dostat. A potřebujeme ten strom. To dřevo. To jsem asi neměl ničit, co? Počkej. No, tak nevím, jestli jsem si pomohl. Tady nevyskočím. Hej! Plně musíme kolem těch skeletonů, nevím, že jak je zničit.
Nie, veď nakope piesok ti dám 3 mám už a tu je tiež niečo. Zakopem cez kobweby, ale to by asi trošku Mal stratiť. som sa ťa do hlavy, fuj. Ja si len tak nevykopem, čo? To sa zakope dlhšie k stolu. No práve. Co tam je? Tam nieco? Pekného. Ja idem cez. To je možná rýchlejšie než to kopať, co? Počkaj, ja tady mám další písek. Cesta. Tu monument. Počkej, ukáž mi, já se ho chci natočit. Já ho chci vidět, já ho chci vidět. Tak to je iba cesta. Railway tu jsou. To jde dole. Aha, ty jsi tam někam zapad? Ne, tady jsou railway, už je vidím, už je vidím. A jak víš, že to bude k tomu monumentu? Já už si to pamatám. Aha, ty už to hrál. No, ale jsem v pasti. Shit! To se asi ještě dostaneme naspäť. Aaaa, mami. O, tak to je prostě. Čekaj, já pomůžu zničit. Všetně půjdeme, ale... Nosí spod ten strom. Ježišmarja, já tu mapu hraju poprvé, to jsi mě měl říct. To jsem ti povedal, choď po drahu. No, a jsem se tě ptal jak? Ano, díky, zrušil si mi to, mal jsem už polku vykopenou. Ale... Nepřeháněj za takovou chvilku. Maximálně tak čtvrtku. Kopem ten dolní. A ten vrchní. Myslím, že tady teďka někde spawne creeper a zabije nás. Ne. A přijdu o ty tři písky, co mám. A já mám tři. Dobré, už se dostaneme. Na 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 Já mám 4 písky, chceš je hodit? No, možná, no. Tak vidíš, kolik jich máš ty? 3. 3, tak to nevíde. A možná by se tam zničil ten štěrk, co je na té straně. Počkej, já ti je hnedka hodím, vydrž. Chytáš? No. Ju. Měl by si mi všechny. Tak běž pro náš stromek. Pěkně. Potřebuješ štěrk? Kámo, trošku ti to nevyšlo, no. A jenom, co se bojím, že mě zabijou. Ty jsi taky dobrý, proč jsi mě tady nechal. Ale co je tam? To je možná ta cesta, no. Tam taky nějaký koleje. No, tam se děkuji k tomu prasátu. Velkému. Ty tak. Co zatím pojá? O, creeper, do fuck off. Já to byl hustý ten efekt, jak se tady spawnu. Mr. Creeper. Ne? Veď, hlavně jako mám. Dobrý, já jsem nechal na schvál odbouchnout, aby jsem se ho zbavil. Je to, než bych umlátil rukou. Jsem tě odbuchl. By se spawnul. Vidíš, to byl možná nějaký dobrý nápad nechat se zabít. Zabil bych creepera. Co? A co se děje? Tu je na něco spawner a něco mi hovoří, že to vidrboss. Tak pojď odsud. Tam nebudu. Už mám 2 stejnky a pryč, srdíčko a půl a ještě tady budu bojovat s lidrem, ne? Ne, tak na skeletonu to je. Já se spawnuji pod domem. Jo, vidím ho tam. Jeden tam stojí nad tou lávou a tam zkusím schodit pečky. Když nevím, jestli na ní došáhnu, ale pokusit se o to můžu. Sakra, nedošáhnu. Bacha, je tam potom skeleton, jo? Na koby na pravý straně, jak je ta pavučina další. Tak opatrnější skeleton. A čumí na mě. Oh, střílí po mně. Další creeper. Hej, proč to tady jsou creepři? Je by zničil ten spawner. Myslíš, že to jde zničit rukou? Nevím. Creeper. Yeah. Píč. Hádej, kde asi? A já se nudím, co mám dělat?
Řekni něco, co mám dělat. O, Aha. skeleton. Tyjo, dobře zaučil ty lávy. Se tady spawnoval, hezky zaučil. Je to zničené. Jo? Hele, jak jsi zničil ten spawner, tak ten dole, co byl dole, tak zmizel. Teď ti to je tu. A tam ještě jeden. To potom sběrdanám a tam jsou. Kde je jeden? Počkej. Aha, tady jsou ty dva, ty jsou z těch pavučin asi, co? Midship! O, tam je další. A to zkusím strčit do lávy, počkej. Kamikaze! Umřel. Oh oh, not good. Jo, počkej, on možná to jeden do druhého schodí, počkej. Blbci. Blbci. Tam na mě čumějí, to jsou blbci. Mám tam na něj skočit? A to ti tam dřevo. Kde? K ním spadlo dřevo. Jdu pro něj, já už ho vidím. Jdu tam. Počkej, tam řeknu, vidím. Tak počkej, jak já tam skočím. Teď ještě toho jedním zopnu. Útok! Jeden mrtvej. Druhej v lávě. Paráda, a mám to dřevo. Oh oh, not good. Tady je, svině. Počkej, tady tě jeden odstřeloval. Už neodstřeluje. Počkej, jsem ti rozdělal malo hlavy. Aha, tady je řekýr, tady jsem. Kde dáme sraz? Tak já se dostaním tu hore. Chceš to dřevo? No tak... Ty. Vidím, tohle zabijeme tu. A ty už, jo, oni tam jsou, tak počkej, chytej dřevo. Takže, tu máš... Něco spadlo. Toto. Počkej, to nespadne do toho, co to je? Healing. A instant heal, ten by se mi hodil. Já už mám totiž 40 dnička. A potřebuji jídlo. Benchmarking. Počkej, takže jako teďka jdeme klasický survival, jo? No, zatím. Ale jabko, počkej. Je, kde je to jabko tady? Hej, kde je to jabko? To je nějaký bugy. Počkej, já tam jdu. Až spadne. Jabko, sapling spadnu, to nic. Doufám, že ty saplingy nejsou důležitý, protože už jsem viděl asi 3 spadnou. Já mám jeden. Aha, tak dobré. Hej, já to jabko chci. Takhle ty saplingy potřebujeme, víš, jako. No dobrý, že tady už jsem viděl asi 3 spadnou do lávy, takže jako. Tak já tě jdu hlídat. Jdu tady podbouchnu zase nějaký creepery. Ale creeper. Bacha, jak mě zničíš. To nemám zničit, nebo co? Ale tam jsou nějaký cedulky, počkej. Na to vidím jako, tam něco bubnuté. Creeper. Urobím. Zastřel. Páče, jo? Dvě mečíky. Meč by se mi jako docela hodil, au. Tři a půl. To prdělá ty cedulky od dvou. Kurva. Počkej, tam něco dole je. To jsou nějaký paučiny, tam něco svítí. Mám tam mít nebo ne? Je tam aj písek. A to zpět. Jdeme k tím skeletonům. Čekej. Já nevím, já si asi hodím ten Potion of Healing, protože jako já mám třeba půl. Mám co si... hodit? Počkej, pojď sem. A hodím, ne, počkej. Iba jeden hodíme. Dobrý, OK. Já hodím. Já, díky, mám skoro plno. Tak, tu máš to, tu máš nějaké drevo. Já, díky. A bloky. Díky. Dřevo. Tak, teraz z těch bloků, počkej, pozor. Stav. Jdou tady získat ty diamanty, třeba? Malý jíst. Aha, můžu střílet. Počkej, já tam jdu. Nejdu. Píču, umři. Počkej, kolik jich tady je, ty vole. Řekej, kdybych umřel, jak mě sebereš věci, jo? No, jak ti zabijem už. Já taky, ale oni jak jsou ty paučiny, jak umírají díl. A já už mám 10 čípů. No, lebo to jsou tě. Co to je? Počkej. Spawner. Bych tě nehytal. Spawner. Bacha, další je venku. Počkej, tady jeden venku. Vykopal spawnery, tak. Vykopal se? Ale creeper. Creeper. On jde po mně? Z takový dálky jde po mně? Blbec. No nic, jdeme asi dovnitř, ne? Nebo? Tam nic nie je. Už tam hraje jabko někde. A tam je ještě taky drevo.
Kde je? Počkej, já mám teďka 12 FPSek. V tom strome je ještě drevo jedno, Bacha, protože... creeper! Ty piko! Tak to vlastně teďka hodně těsný, wow. Potřebujeme jedlo. A to je další creeper. Jo, no tady je hodně, tady je hodně creeperů jako. Mám ho jít zabít? Bacha, počkej. O, že tě mám hitnout, ty piko. Hej, to nejde, já tady mám 10 FPS. Počkej, já si musím dát... Bacha, creeper, jde tam po mně creeper. Já mám jednu HP. No, já mám ještě docela dost, ale... Dobrý, jeden creeper mrtvej. Další instant heal. Já tak počkej, pojď sem. Potion of healing. Dobrý, já mám až na půl sedíčka plno, co ty? Já si vidím jednu, bo fakt, a ty ještě druhou vlastně. Ale jaká máš jako nějaký divný chraptivý hlas? Hele, další creeper. Co tam je v té truhle? Iba toho, počkej, co to si zabudu. Ale tady jsou ještě nějaké cedulky, počkej. Já mám cedulku s knockbackom 2. Jo. Pozri. Kuk. Cedulka s knockback 2, ale počkej, to se vlastně nemůže zničit, co? No, a mě je zapnuto PvPčko ještě. Není? A to musí být zapnutý? No ne, on si může si má skoro zítra. Vidím a, creeper. Já taky. Jde tady po mně. Pojď k tomu monumentu. Počkej, jakýmu monumentu? Bude jedno. A ne, počkej, já mám fakt 6 FPS, jak hlídeně prosím tě teďka. 6, zkusíme dát čanku. No dobré, aspoň 25. Teď mám. To video není tak trhaný, co tam je? Tam je kde, tam něco je? Už není creeper. Jo, creeper. A možná jeden hunter bar. Já už mám jenom 2,5. Já to mám Enderman. Vidím. A máme si ještě rkuce. A to je jedno. Kde byl ten monument? Já nevím, kde jsi ho viděl. Počkej, ten byl někde tady dole, ale tam byly jenom ty koleje. Shit. Hej! Já nemůžu prostě skákat s těmahle FPS-kama. Ne, jo. Ty vodu! Prostě já to neskočím. Já mám 6 jasně. No a těžší, máme spadnout do hlavy, no tak to snad ne. No já mám 4. Už se to zase trošku spravilo, čekaj, ale docela se nebukuješ teďka. Já už vím. Co? Asi. No však tady jsme to přece ničili ty pavučiny. Já jsem byl trošku co. Jo. Tak máme jít po kolejích nebo co? No. Tak víš. Bacha, někde spadneš dole. Ty vole, to jsi neřekl. Já se tady rozeběhnu potom. Čekaj, co je dole vlastně? O, tam je jenom láva. Já už byl polku hangarbaru. Já mám už jenom 1,5. Hele, lapis, už se to mění. Tam je monument. Vidíš ho? No, ještě ne, ani trošku dělali. Tu jsou nějaké věci. Golden. Kde si? Co to je? Area. Arcade Ruins. Počkej, co tady? Stonizian. Počkej, to je nějaký battle level, tak počkej. Hop. O, tohle si beru a tohle si... Není prostě tu cedulku, ty už jednu máš. Někdo si to rozdělíme. A blbosti vyhodím. Jo, já taky. Mám si nechat šípy nebo ne? Počkej, já mám 3 stringy, neuděláme luk? Já mám těž věc, tak počkej. Tu se trošku vybavíme. Tak? O, tady to vypadá drsně. Já nemám dřevo, já mám akorát jednu planku, jak na... Ej, máš tyčky. Jo, díky. A zase ty tyčky, ne, nevzal. Dobře. Jak se dělá luk? Takhle, takhle. Tak, ne, počkej, to je blbost, takhle. Počkej, tak, ne, počkej, jak se dělá luk, ty ho dělal, to zapomněl. Tak, hej, tak, je takhle asi, tak. Podru věci si vyhodím, a jak ten, no, kompač si zapomněl. Aha, tak takhle, jasně. A, mám luk a 10 šípů. Chceš nějaký šípy? No, to máš co to? Já díky, a já ti dám šípy ještě, jo? Takhle 5 šípů. A co na tom mám? Knockback. Já chtěl tu druhou. Je to fire aspect 1. No právě. Počkej. Je to ještě... Sorry, já jsem chtěl sebrák, počkej na. Tu si vyhoďme tak, aby se trefek nebudeme potřebovat. Hele. No golden match jako. Hele počkej, ten vozík si možná jeden vezmu, když bychom za sebe nějaký dlouhý koleje. Si možná jeden vozík vezmu. Tady jsou kalhoty.
Jo, tady jsou ty pouštěny, jestli si víš takové ty pouště nějaký. Co mám? Strange, já mám strange 8-minutový. A nemám jídlo. No, já mám jedu, já ti ho chvíli dám. OK. Tady něco, tam je něco zavřenýho. Ale iron. Ne, tady není iron, to je glowstone. Počkej, tu nějaké ty pouštěny ještě. Asi ne, tak to mi to stačí. Dobré, tak tu máš... regeneration, ne? Tak mám 8 cookies, no tak tu máš... 4, jak je to nic nie, ale... Díky. Už jsem totiž začínal motat. Ne? No ale teda jako moc to nedodává. Počkej, ještě jsem... Odhodím kosti. Počkej. Jo, mám. 33 vteřiny. Jestli chceš, tak já mám regeneration potom 1, 2, 3, 4 krát. Je to monument. To je monument? Ukáž, já ho chci vidět. O, to vypadá drsně tady, wow. Greybull, Light Greybull. Co tam bylo napsanýho? Tak, to si iba pomazací. Ale, počkej, co vezmeme? Vezmeme, musel něco brát. Všetko, a dáme si to do druhé, a toto si zapněme. Na cestu. O. Nějaký cat to teďka hraje. To je taková trošku house hudba, co? No. Trošku. Ještě jsem ty poušení tady, co máš? Tu. No, beriem a dám tam. Já nebudu sprintovat moc. A už nedoběhl ten regeneration, škoda. Já ho teďka mátím cedulku, ale. Můžu na tobě zkusit tu cedulku? No, já vypnu to pepečko. Aha. A jo, vlastně. No já se to vlastně vypíná, aby nedostalo to, co nastalo při Golden Walk, jak jsem všude schazoval. No. Kudy, vpravo nebo rovně? Rovně je víc světladu tam. Co to je? Enjoy your piston door, this is not trap. This isn't room hack. Art map, so you can trust me. Oh, enchant, poušny. Co to je? Ale nedovarty. Je, yeah, počkej. Postel, jo, mám. To berem dvere, to se bude hodit na dom, cake. Co mám se brát já? Třeba ty koleje nebo? Já třeba, počkej, já se beru třeba redstone torče. Zober. Potom třeba koleje vezmu. A rebrík. Žebřík mám? Ještě něco? A grey, možná, a tu jsou nedervarty, tak kde nám to je to? Mám je vzít? Počkej, enchant. Já mám 3 levy, já si možná dám nějaký enchant třeba na ten meč. Já mám 7. Kolik mě to dá nejvíš? Aha, my potřebujeme lapis. On je vlastně 1.8. Tak nic. Lapis nemáme náhodou? To bychom si mohli urobit neskôr. Základnu? Tak počkej, tak si sem dáme postel a vyspíme se, ne? Když bychom umřeli. No, no jedině, já si teda se mi zda. Tak nastavíme. Ukáž, nejde spát, tak mám to nastavit? To... 64 ledru, to asi si nechám. Spíme. Tak, měli bychom... Cože, my už nahráváme 21 minut? Hej, co, pojďme si tu všetky věci přinést. Já to tam cítím taky nepotřebně, kterou by se dělat. A co se mám dát já? Třeba tohle. Počkej, já nevím, co se mám dát totiž, ale... Mám sem třeba uklidit ty koleje zatím, žebříky. Počkej, ten kovač si tu někde dáme. Pohozíme. Jezím. Tak, to máš spolu, jsem ti něco. Díky. A ještě tam něco zůstalo, nějaký detek. Já jsem zrovna... Hej, on to ještě furt hraje. A u těch postaví jsem to neslyšel. Jak máme postavy, tak jsem to neslyšel. Mám že ty česky? No. Tak počkej. Počkej, už to kopu. To nechaj. Pozdě. Nechceš nějaký kalhoty? Tak, Marco. Počkej, tak já vezmu tu čistku a... Kde je ta čistka? Ne. A, ah, mám tu čistku. Tak já zaberem. Poznáš youtubera Marco Gourmet. Počkej, já jsem něco uklidím tady do ty. Ty kalhoty jsem uklidím. No. Počkej, nezaber to všechno. Plno. On si na Bedwars to... koupil asi... Prostě plný to. Inventar
Čepice. Na Iba co? armáda Čepice. Nechce někdo Čepice? Aha, ten je pokračování. Aha. Aha. Ale to zničíme kamením, ne? Nezničíme, škoda. Nebo zničil jsi ten Aha. napis? Tak nic, no. To je dobrý joke. Aha. Skleněná chodba, dobrý, jo. Já nevím, možná Ale bychom tam... se tam měli probourat, ne? Nebo co tam je? Tam nějaká No, tam je redstone. kolejnice. No, tam je kolejnice, dělají potom. A kam No, tady dále? nic tam mít. Jo, kam se to zapad? Takže jdeme naspět. Takže mi teďka asi musí někdy přece jenom ty tmavý chodby, co? Bacha na ty kaloty. Počkej, já mám ještě tu jednu česku, jak já ji ještě udělám a dáme tam někde double, počkej. Nebudem běhat, výtočně. No vidíš, to je dobrý nápad. Šlo zase jenom ty 3 stejnka. Hej, ale to je hustý design, ten obsidian a glowstone. Fullstone. Počkej. Neproložím. Neproložím, tak to je jedno. Tak tady třeba takhle ještě jedna. Počkej, jedem. Dám si ještě tak ten poslední zbytek koláče. Tak já nepotřebuji 1000 hozic. No tak dík. Co tu je? Počkej, co tam ještě mám dát? Mám si třeba dát ten žebřík, nebo? Počkej, tohle mohli jsem dal. Ne, to si udělám ještě tak na meč. A potřebuji šutry ještě tak. Počkej, co to je? 4. Lapis tu je, ten je asi já i monumentu, ty rozdělí. Tam je myslím jenom volna, počkej, já se tady jdu podívat, čekej. Asi je volno, co mě. Lapis tu je. Tak ho zatím ještě tak ne. Čekám na začátku té tmavé chodby, jo? Tam nějaká cedulka. Máš minecart nějaký? Ale já mám jeden, no. Dobré, tak já zoberu například sandstone stack. Vezmeme malé boky, potom zoberím to drevo. A toto, potom... To se asi nic. To stejně neudělám. Máš si třeba stack písku? Tu, no, tam, tak tam já je stack... Aha. Zabrstu. Pěsku, asi tak počkej, já si z toho taky udělám sandstone a nechám tady tak štěrku. Vidíš. Tak, tak. Jenom 16 mě to dalo, ze staku. Tak to si nechám celý ten štěrk radši. Vžím krypto, o, tak tu toho je veľa. Čekej, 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 prosím, čekej, čekej. A já creeper. Zabijem. O, tady, aha, to jsou dva creepři. Metlej. Nehle, čo na mě, ty vole. Tak sorry, no. O, tam je pavouk na stěně, bacha. Hej, co to je za pistny? Au. No světla, jsem zapol. Ach tak. Čekej, on jde ale po mně, on jde po mně zekin, on mě zabrzo zabije. Já mám 3. Počkej, po tu. Je, díky. Dívaj. Bacha. Je, dobrý, zabil toho skeletona. Já jdu na toho dalšího, jo? Jdem instant. Jeden a jdem. Jdem. Já si beru toho předního. Zoberu toho zezadu. OK. A bacha, je tam nad tebou ještě pavouk, jo? Spadni. Spadni. Pičo. Dobrý. Co vůbec teďka nemohl vidět? No ale čistka. Co tam je? A tu je... Další koleje, minecarty... Ale počkej, tady je stack sandstone. Hop. Však jsem nechal ten druhý stack. To asi to necháme všetko takhle tu. Máš to, vidíš tu? Jo. Tady na to jsme teďka někde koukali, myslím, tady na tu trať. No to byla tady ta trať. Ale tady něco vede dolů. No se to rozbilo. Co? No ta páčka. Ona vypadla. No už. A jako jak... Jo, tady se mění, jasně, tady se mění kole, tady je výhybka. No a... Molten Deeps a... Bubnuté cedulky. Cathedral of Sweet. Sweet. Tak, to, tak... To katedrál, to je to prasa. Tak, tak řekni, já si zatím připravím minecart. Jedno nebo druhý, vyber si. Stejně povím, že tady to dneska nedohrajem, co myslíš? No to je. Tak tu to jde, pozri, je to tam hore, to jde tu a jde to dole. Já jsem to říkal, tady se není koleje tady na tom, tady ta. No, a to si to něco. Tak kam? Rovně nebo? Počkej, co tam je? Dungeon 11. Co to je? Dorotan Caves. Dorotan Caves, co to je? Tady zase bude nějaký fight, ne? Bacha. Aha. Pavouk. Chceš hodit další potion? Ne. Pozor, nemůže mi to, co s tím.
A já chci vidět. Ou, teď byl dobrý tábuk. Hele, tam je uhlí, já mám ho natěžit? No, veď tak mi to pomůže vykylit. OK, ty o kolik jde? Počkej, já tady skoro nic nevidím, čekaj, já si zasnu. Dobré? Máme železo, sadlo. Vidím, vidím ho, vidím ho. Hej! Já mám půl srdíčka, tam je čivička, tam je vička. Zdrhej, zdrhej. A mi se lápu Pičo, umři, umři, umři. Mohla by doknout potion. Co mám? Cukr. Fakt dík za cukr. A dobrý, je mrtvá, zaky pojď. Doprdele, není, není. Počkej, mi se zraz jako hladuji sebe. Zacpi to, zacpi to. Zacpi tu díru. Hej mi. Já mám půl srdíčka, počkej, já si hodím regeneration. Počkej, pojď sem. Máš robotický hlas. Jo, teďka trošku to popravdě taky. Pičo, umři. Tam byla někde ještě vička, myslím. Creeper, bacha, je tam creeper. A už mám hlas v pohodě, nebo ne? Můžeme. Bacha, pavouk, pavouk. Nikdy jsem nesnášel hmy... Bacha, creeper, ty pičo! Čo? Já... On tam stál vedle nás a zavšiml až na poslední chvíli, fuj. Tak, ale kakur... momentálně. Jo, já jsem ho tam hitoval, ale ono prostě najednou nestihnul jsem ho zabít. Byl rychlejší, šmejt. To schválně teďka mrkni tady na tu část videa. Kdyby se nelagoval server možno? Já se nelaguje. No, tak... Počkej, já jsem umřel tady na té straně, tak čekej. Bacha, další creeper! Pičo, umři! Já ho hituju pouštěm, to snad ne. Počkej, já nemám skoro žádný věci. Prdele, mě to snad všechno vybouchlo, já mám akorát ten luk. A poušny. No, bacha, výbuch. Já to vidím o světlu i všetko. A že jsi mě tady spíš pomohl? Vole, fujky. Já jsem preskočil toho zombíka. No, já tady mám creepera. Ty vole, tady jich je. Já nemám věci, já nemám meč, já nemám nic. Ale zombík mrtvej, dobré. Já to vidím o světlu i jau. Já jsem to viděl, to byla sranda. Já jsem však se ke mně portní, ale já jsem tady teďka v takový trošku nevýhodný situaci. Nemám víc. To bych ještě... Počkej, já se aspoň dělám třeba kamenný meč. O to bych ještě nějaký kámen musel mít. Já nemám nic. To je prostě... Píčo, umři! Ty a tady chyba... Ne, no prdele, to jsem udělal píčovinu. Jsem mrtvý. Ale pomohl jsem ti. Ale pomohl jsem ti. Vykýlil jsem je tam tím. Hej, taky nebudeme dělat takový sebevražední nálety. Že prostě pojeme ke creeperovi, naženeme všechny ke creeperovi a ten bouchne. No, že horší je, že nemáme ty věci. Hm. Ještě jsem se to dal do té čestky, ještě jsem se to dal do té čestky. No, on že já nemám nic, ani ty už. O ten creeper to všetko odbuchol. Teď bouchnul a viděl jsem, že tam dropl můj potion. Minimálně, no vidíš, tam jsou potiony. Tam jsou moje kalhoty, tady je moje všechno. Já to tady mám ty věci. No, on že nic nemám. Pičo, umři, umři. Chceš třeba kalhoty kožený, moje? Chceš je? Aha, mám jsem. A jde po mně, tak ho prosím tě zap. Mně si sehnal za tej meč. Jsi čestky. Aha, bacha, další zombie kde? Ten přišel tady zprava, tak. Já jich možná nejdřív osvět toho jednu stranu, ne? Společně. A co tam můžeme krejt? Jdem krejt, že nechcem zase zombíč. A můžeš si aspoň tady s tím zombíkem, prosím? Já jen 2 HP. No, tak já jsem si ho zabil sám. A dropl mě Rotten Flash, výborně, aspoň Rotten Flash mu. Chceš nějaký Rotten Flash jako jídlo? Základní? No, všechno přišli. Proč jsme se mu přišli? Machali jsem další zombík, jo? Další zombík, skeletoník. Ale tak... železo, tamhle je železo nahoře, ale. Pičo. Já se to vlastně chce pít. Mě taky ne. Počkej, zacpu tu díru, čekej. Hop, hop, dobré. Já se obliknu aspoň ty kalhoty. Jdu si na základnu pro věci, co ty na to. Tady si aspoň vezmu takhle třeba ten sand. To si ještě vezmu. Super Minecraft. Já tež. Jo, to ty katedrály. Tak jo, tak. Jedeš první nebo mám jet? Jedeš. Ne. Co? Svoj dělku mi utíkla, co mi hej, já mám teďka nenačtený textury, já vidím, jak zapadá slunce. O, to vypadá drsně tady, wow. Počkej, to si udělám screen. Jaký jde?
Podívej se na mě. Vojtasti. Kde? Tam to je, bo. Počkej, já se to malinko slabím a zopakuješ mě to, jo? Co jsi prosím tě říkal? Že tam boj dva gasti. Aha. Ale počkej. O, to vypadá hustě ta láva. Ty piko. Kyr? Je, to je ta cesta, na kterou jsem předtím koukal, ne? Tady jsme někde předtím byli. To je někde začátek, pokud se nepletu. Já si to prosadím. Jo. Ale, někam jsme přijeli. No to bude to prasa velké. A to budeme muset zabít, nebo s ní se budeme kamarádit? No, o, prase. Je, to je... To je nedrnek, nebo jak se to jmenuje ten červený bok? Jo, počkej, já už... Ne, nechci zpátky. Chceš si ten minecart, nebo ho tady necháme? Nechaj tam. OK. Area Cathedral of... Něco. No, nether portal. Pavouk. No, tak nic nerobím. Já jsem prostě loguje server zase. Skeleton, já ho schodím do ohně, počkej. Hop, umře. Ano, z rukou ho zabíjej a mě ubral moje hlavička. A je jako pravda, že... O, ty pučo, tady jich je. To jsou, ale dobrý, to jsou pigmeni. Tak zase, co tady na nás čeká s mečema. Máme jít dovnitř, nebo? Počkej, myslíš, že je do... Dobrý, ty jsi tam nešel. Jaký, mluv něco. Pavouk. Já nevím, třeba povídej, jak ses dneska měl, nebo já nevím. Umři. Hele, tady něco zase, počkej, co to tu je? Tady něco, tady jsou nějaký vstupy. Co je tady to? Shut up, spiders, dungeon 12. Tamhle. Dungeon 13. Nějaký relikty tam jsou. Trezor reliktů. A to vidím, to je hustý. A ten ocásek, to je hustý. To je dobrý. Jo, počkej, bloky, to si vezmu. Už nemáme nikam, pač. A já jsem se za to bugoval. Ale já už ten kamen taky nemám, no. Já nemám nic. Svobodný inventar věcí. Nepovídej. Myslíš, že máme i tam? Jestli chceš, můžu ti dát Potion of Swiftness. Kde to jsem? Oh. Aha, já vím, co to je. Co? Dungeon 16, Snowball Chance. Co se tady bude dít? To by mohl být diamanty někde. A já vidíme spíš pigmeny zatím. Hej, to je hustý, jak je to udělaný jako nether. Wow. Počkej, dáme si screen? Takhle? Kyr, pojď sem. Ježíš. Počkej, budu mít náhledák do videa. Můžem? No. Sír. Mám. Dobrý, pigmeni vlastně po nás nepůjdou. Mám si ten nedrvat? Co bude feho, mi zlo všetko pišení, to nemám nič. A jako tady budou nějaký těžký fighty, nebo co tady bude? Tak je to super hostel mapa. Jasně. Super hostel, to není nic pro nás, co? Vzpomeň si na hardcore. Takže bys měl zabugovaný server a vlátím do Creepera a nic. No to... Jasně, zabugovaný server, svádí to všechno na server. Já to je hustý. Normálně jak takhle jsou tady tyhle dopady, jak to fakt vypadá, kdyby to teklo. To tady se mi líbí, to je hustý, co to je? To je sníh? Tam je to nahoře, to je sníh. Hustý, hustý. Drevo, ani to drevo nemáme, ani hlínu nemáme. Takže se šamám jeden sousent. To je takový podobný hlíně. Z toho prsatě bych mohl zobrat toho hojno, co tam mám na noc. No dobře, že chceš si kopat tam k nějakému blbýmu ocasu, aby si měl nakonec pět hlíny? No, že nebo hojno na nohách. A já tady se zatím... Počkej, tam je něco ještě, čekaj. Co chci podívat jenom. To chci jenom natočit. Taky ty, já mě vůbec... Já dobře čekáš, hodnej. Co je tady ten lapis? Co to je? Jo, tady jsme teďka byli, jasně. Jde zpátky, počkej, tady ještě něco, co tu je. Aha! Je pěkné, pěkné. Ej, děkuji, zase jsi potichu, kudňa. No tak většinou.
Mě sabuje server zase už. Šmaráď, vidím, jak tady normálně běháš. Ty. Bacha, zombík tam jde, zleva. Já jdu po něm. Neberem ho jinou. Já jdu po zombíkovi, pojď sem. Aha, já ho nemůžu hitnout. Já nemůžu hitnout totiž. No dobře, takhle já mám první bouk, ty máš puky furt. Ty furt na něco stěžuješ. Ty si ho stěžuje server. No a ty si furt zase na něco stěžuješ. Je, yeah. Už to jde, už to jde. Jaký, teď se mi nehodí, že jsi odpojil? No bo se mi nejde ani připojit. Tak proč jsi vůbec odpojoval? No bo mě na to odpojilo. Aha. Omaga. Že tak asi budem končit. Jako dneska už? No. Ty ti říkáš, že máš čas do 6. No, to... no, tak já jsem umřel. Ale teď nevím, kde jsem. Výborně. Tak je, umřel jsem. Počkej, co tady vlastně tam máme na té základně se mrknu. Nic. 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 Hej, my tady nic fakt nemáme. To je na prd. Oh my god, jsem se vybral za mapu. No tak, keby nebo jeho agin, no to by se to dalo. Tak příště ho staneš ty, OK? A uvidíme. Dobré. Tak to ukončíme teda, počkej, já se pám, kolik mám nahráno. Já to stane dneska nazvu den blbec, nebo já nevím. 40 minut, tak konec. No asi jo. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte ho v hodnotě, rádi si vaše hodnocení přečteme, omlouváme se za drobné technické potíže, i když já jsem měl jednu, ze kterých měl několik. Už za mnou něco stěžuje akorát, a jinak nemluví, no tak, co se dá dělat. No nic, a my se teda s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy, ahoj.